Dobrý den, jak už bylo řečeno, já se jmenuji Tomáš Vondra, ehm, pracuji v Enterprise DB aktuálně a posledních, já nevím, asi 20 let ehm, se nějakým způsobem podílím na vývoji Postgresu. Ehm, dneska už vlastně jsem ehm, se vypracoval až na komitra, takže pokud by tady někdo měl zájem o přispívání do Postgresu, ať už prostě formou pečů nebo prostě nějakých jako dalších vylepšení, tak uh, určitě bych vám s tím jako rád pomohl, protože chci, uh, chci vylepšovat tu českou komunitu postgresovou. Uh, mimo jiné teda spol, spolu organizuju i tu českou konferenci, která bývá v únoru nebo tak. A dneska tady ale jsem, uh, abych uh, vám něco řekl vlastně o novinkách Postgresu 16, který je zhruba teď vlastně měsíc starý, stará vydaná verze. Postgres vydává pravidelně major verze jednou za rok. Vychází to většinou na půlku září nebo plus minus. A pak jsou nějaké minor verze, které jsou binárně kompatibilní a vlastně jsou to jenom jako peče. A ty vychází zhruba jednou kvartálně, pokud není nějaká velká, velká bezpečnostní chyba. V každém případě dneska tady budu přednášet o té poslední major verzi, což je Postgres 16. A vy, když byste chtěli vidět všechny ty změny, tak nejjednodušší způsob, jak se podívat, pokud třeba provozujete Postgres a potřebujete vědět, jestli vám to přinese nějaké vylepšení, pro vaši aplikaci, nebo jestli vám to může způsobit potenciálně nějaký problémy kvůli kompatibilitě, tak nejjednodušší, co můžete se podívat, tak je tady na ten odkaz. Já tady když přepnu, to jsou prostě stránky Postgresu, tady si vlezete na do dokumentace na Release Notes, tak tady je prostě poslední verze 16, no a tady, když jako budu takhle scrollovat dolů, tak vidíte, že těch změn je tam jako skutečně hodně. Jo. Některý, některý jsou menší, některý jsou větší, ale tohle to jsou jako změny, které jsou viditelné pro uživatele. A pak je tam samozřejmě hromada změn, které jsou někde jako pod povrchem nějaký infrastrukturní, které tady ani jako uvedené fakticky nejsou. A těch komitů mezi verze má několik tisíc, takže... Skutečně. Já se tady můžu věnovat jenom těm hlavním změnám. Jo? E, taková drobná poznámka. Pokud byste měl někdo dotaz během té přednášky k těm jednotlivým, e, jednotlivým slajdům, tak hned křičte, prosím vás, nechávejte si to až na konec, protože budeme přeskakovat z témata na téma e, a je prostě jednodušší mít to trošku jako diskuzi. Tak. E, ty změny já jsem jako tak pracovně trošku e, rozdělil do takových čtyři kategorie. E, samozřejmě pokud používáte databáze, tak vy víte, že, že to není tak jako jednoduché jako rozkategorizovat. Že jo? Spousta věcí, které se týkají administrace, tak jsou současně jako použitelné pro vývoj a tak dále. Takže berte to jako takový jako stručný e, jako první nástřel rozdělení a víceméně je to tak, že když se to týká konfigurace, tak je to v té první kategorii. Když se to týká, když je to něco, co můžete jako zadávat přes SQL z databázové konzole, tak je to ta druhá varianta. No a pak jsou samozřejmě nějaký jako backup a replikace, což je tak důležitá kategorie, když provozujete databázy. Že? Tak jsem to udělal jako samostatnou kategorii, dalo by se to jako zařadit jako do toho DBA a administrace, ale to je jedno. No a pak jsou jako nějaká kategorie, která se týká jako výkonnostních vylepšení a to jsem nechal jako poslední. Takže pojďme se podívat. První, co jako bychom měli jako zmínit, tak, je, tak jsou věci, které jsou jako nekompatibilní. Jo, mezi těma oproti Postgresu 15, tak prostě pokud používáte, pokud spoleháte na některý tady z těch věcí, tak možná budete muset upravit aplikaci. A já předpokládám, že to jsou jako, e, pro nás jako vývojáře je ta zpětná kompatibilita e, jako důležitá. Vždycky, když jako komitujeme nějaký patch, tak se snažíme udělat to tak, aby to jako nerozbilo aplikaci. Čili e, věřím tomu, že tady to se vás jako netýká. Jo. Um, minimální verze Windows, na který dneska Postgres běží, tak uh, je dneska verze 10 od 16, dřív jako to fungovalo i na starších releasech, um, ale jako těch uživatelů, kteří by provozovali Postgres na Windows, jako je relativně málo. Že? Um, můžu ptát, kdo tady jako provozuje Postgres jako v produkci nebo jo. Zhruba, zhruba půlka. A asi všichni jako to provozujete na nějakém Linuxu nebo nějakém Unixu. Že? Jo? Těch aplikací nebo těch, těch uživatelů, který by to provozovali na Windows, je relativně malý počet. Aspoň teda, o kterých já vím osobně. Pak jsou odstraněny některé platformy, které jsou podporované. Prostě HP Unix a Itanium už dál prostě nejsou nejsou podporovaný, zase asi to není něco, co by jako běžné uživatelé provozovali. A odstranění je to z toho důvodu, že my už to ani jako nemáme reálně moc jak testovat. Vlastně no, prostě my nechceme vydávat, my bysme to mohli nechat v tom kódu, ale když nemáte testovací stroj, na kterém byste prostě mohli pravidelně běhat nějaké regresní testy, no tak jako víte, že to funguje nebo ne. Jako, jo. Čili tohle není podporovaný. Pořád ještě jako existuje varianta, že to podporují některé ty komerční firmy, které poskytují support pro Postgres, tak ty to můžou dál podporovat jako ve, svých, ve svých, variantách Postgresu, ale v té komunitní už to není. Taková šířeji důležitá věc, tak je odstranění takzvaného Promote Trigger File, což je to byl způsob, jakým uh, z, ze standby, z repliky udělat primární, primární stroj. Prostě ten server běžel jako standby a ve chvíli, kdy jste mu vytvořili nějaký soubor, tak on řekl, aha, vznikl mi trigger file. A od teďka jako, už nejsem jako standby, odpojil se a, a provedl promote na ten primární stroj. To byl jeden způsob, jak udělat jako failover. Nicméně bylo to přepracované tak, aby buď jste používali command lineovou utilitu, která se jmenuje PGCTL Promote, která to dělá nějak jako automaticky, anebo to můžete udělat z, z SQL interfejsu, to znamená připojíte se k té standby a zadáte prostě SQL příkaz a ten server se automaticky promoutne jako, jako primary a je odstraněna na konfigurační volba, která většinou nebo nebyla potřeba a když už ji uživatelé používali, tak ji většinou používali špatně. působilo to v dlouhodobém horizontu jako víc problémů, protože vy jste mohli jako říct, já nechci provádět autovacuum, prostě dělej ho, odlož ho na později, což jako je super, po tu chvíli, kdy jako odložíte to autovacuum, protože tam jako na tom serveru se děje méně věcí, a tudíž ty dotazy, které tam běží, jako můžou běžet rychleji, no ale ve finále stejně ten, ten cleanup musíte udělat, uh, takže to byla taková jako, uh, tomu říkají food gun, prostě, jednoduchý se tím střeli do nohy uh, a k ničemu nímu to moc jako nebylo. Takže to jsou ty nekompatibility. No a teď se pojďme podívat na ty jednotlivé změny, na ty jednotlivá vylepšení. Asi ne všechno bude zajímavý pro každého z vás. Vždycky tam bude vlastně nějaká jedna kategorie, která bude pro vás zajímavější. Pro vývojáře ty, nejsou zajímavé ty, ty, DBA věci, pro DBAčka asi jako nebude zajímat, jako jak psát prostě funkce a takovéhle věci. <kly> Plus, minus. No, takže první věc je, co se týká jako PSQL, pokud se připojujete k nějakému e, serveru přes normálně z příkazové řádky, tak na to většinou používáte klienta PSQL a tam jsou dneska nějaké věci, e, můžete používat takzvaný Extended Protocol. Jo. Vy když zadáváte dotazy do databáze, tak můžete dělat to dvěma způsobama. Buď mu prostě pošlete jeden string, ve kterém jsou všechny ty parametry už jako e, uvedený, jako, buď jako e, textový literály nebo něco a nebo můžete použít ten extended protokol, kdy nejdřív vytvoříte nějaké jako e, šablonu toho dotazu a pak říkáte, a tady ten parametr je tenhle, tady ten parametr je tato hodnota a tak dál. No a PSQL do teďka umožňovala jenom ten jednoduchý protokol, vlastně, kdy to pošlete jako jeden řetězec, což jako, je to jednoduchý, proto se to jmenuje simple protokol, ale má to jako tu nevýhodu, že e, to vlastně nedělá to, co dělá potom aplikace, protože většina jako JDBC driverů a podobně, tak potom používá ten extender, takže jako přesto vlastně nebylo jednoduchý e, třeba testovat a simulovat to stejné chování a současně e, ten, e, ten Extended protokol je jako jednodušší a, a vhodnější na skriptování, kde vy si vlastně vytvoříte ten jeden tu šablonu a potom do toho prostě v nějakém cyklu cpete různé hodnoty toho, těch parametrů. Že? Tak dneska tohle v PSQL možný je. No tady je prostě příklad, který vytvoří, vytvoří tu šablonu pro jeden parametr, pak do toho vloží jeden, ten hodnotu toho parametru a pak to spustí. Ty backslash něco, to jsou příkazy PSQL. Další věc je, že vy máte z PSQL možnost pouštět nějaký šelový příkazy. Vlastně existují příkazy, které tady asi nemám uvedený. Jo, tady jsou uvedený. Jako, vykřičník, G, -čko, O, zná output a tak dále, tak umožňuje se pouštět nějaký příkazy do shellu, to znamená, že vy nemusíte vyskočit z toho PSQL, ale zadáte tomu let toho, což jako je jednodušší, ale doteďka vlastně nebyl způsob, jako když ten příkaz selhal, tak získat nějakým jednoduchým způsobem informaci o tom, že selhal, že, tam byl nějaký, error, a za druhý nějaký informace, nějaký exit kód toho, toho shellového příkazu. Tak dneska už máte v PSQL prostě dvě takové proměny, na který se můžete dotázat a získáte tyhle věci. Zase, já osobně tohle to používám, když děláme nějakou administraci na serveru nebo něco, nějaké skriptování, tak přesto PSQL je to nejjednodušší, nemusím se tam připojovat, funguje to přes SSH a podobné věci, že? Úplně jednoduše. Takže mně se tohle hodí. Pokud jste zvyklí na nějaké e, grafický rozhraní, tak tohle to jako nebude, nebude pro vás úplně zajímavé. E, další věc, který, e, která pro vás může být zajímavá, je, že je tam dneska proměna, která se jmenuje System User, a to vám dává informaci o tom, který uživatel je přihlášený a současně e, jakou metodou se autentizoval. Jo. Čili ve chvíli, kdy třeba ten... Je to něco podobného, jako jsou tady ty dvě ty proměny, akorát, že current user se mění, vy máte možnost v SQL říct jako set role a přepnout se na jinou roli, tak to vám změní toho current uživatele tím vlastně ztratíte tu informaci o tom, kdo se autentizoval. To je v tom session userovi. Um, ale není tam ta informace o té autentizační metodě. Jo? Čili vy nevíte, jestli ten uživatel se přihlásil, protože mu prostě vlastně ten server věří a vlastně neověřoval heslo, nebo jestli se ověřil, ověřil přes, uh, přes, heslo, nebo jestli jako je to nějaký jako peer, ident a tyhle ty různé metody pro autentizaci. Tak tuhle tu dneska informaci máte. Uh, je to zajímavé primárně při vlastně, uh, Kontrole, že máte nastavený ten server jako správně, jo, že, že dělá tu správnou autentizaci. E, další informace je, e, Postgres má host-based authentication, to znamená, jak máte pravidla, jakým způsobem se ověřují různý uživatelé podle toho, jestli to je lokální připojení nebo jestli to jde ze serveru, z nějakého konkrétního subnetu a podobně, k jaký databázi a tak dále. To je v, v té souboru PGHBA host-based authentication. A doteďka jste tam mohli dělat pravidla, které buď měli v sobě konkrétního uživatele, konkrétní databázy, a nebo e, tam byly nějaké jednoduché způsoby, jak jako, e, uvádět jako seznamy. Jo? Prostě říct jako, a konkrétně vylistovat prostě uživatele a tak dále. Dneska je možný tam dělat nějaký e, regulární výrazy. Takže můžete říct prostě všichni uživatelé, kteří začínají tímhletím jménem, tak prostě mají právo se přihlašovat prostě třeba přes heslo. Jo? Ehm, pokud nějakým způsobem pravidelně měníte nebo přidáváte, odstraňujete uživatele, tak si takovouhle, pravidla můžete jednoduše přidat. A současně samozřejmě, ehm, ehm, pardon, druhá věc, která je tam přidaná, tak je možnost jako inkludovat soubory. Jo. Třeba v, ve slash etc tak je pravidelně, nebo klasicky možný, že máte konfigurační soubor a pak máte nějaký adresář, ve kterém máte jednotlivý další konfigurační soubory a můžete mu říct jako a teď tam vlož všechny tady ty konfigurační soubory z toho adresáře. Tak doteďka to jako v podgresu možný nebylo a teď ta možnost jako byla tam přidaná. A současně je to samozřejmě vidět, jsou nějaké systémové pohledy, ve kterých máte informace o tom, jaký ty pravidla tady v těch konfiguračních souborech jsou. Čili vy můžete udělat select star z PGHBA file rules a PGIdent file mappings a uvidíte prostě, ze kterého souboru to, to pravidlo pochází. Čili tohle je jako užitečný pro. Uh, uh, administrátory. No, uh, to bylo, co se týká klienta, vylepšení. A teď máme uh, vylepšení, které se týkají ne přímo toho jako uživatelského klienta, ale které se týkají toho tý knihovny, no, kterou používáte pro připojení k Postgresu. Čili i když neko nepoužíváte PSQL, tak tyhle ty věci pro vás můžou být jako zajímavé. A ve směs ty změny se týkají nějaký autentizace a e, vlastně zpřísnění kontroly, že, že, ten uživatel, který se připojuje, e, e, je ten správný. Tak první věc je, že můžete jako vyžádat konkrétní, konkrétní typ autentizace. Jo, prostě můžete říct, jako, e, já se chci připojovat, ale ne heslem. Jo, prostě nemůže to být heslo, musí to být třeba musí to být uh, konkrétní uh, metoda, že? musí to být skrém, nebo takovéhle věci. Doteďka to fungovalo tak, že vy jste prostě zadali nějaké svoje uživatelské uh, uživatelský pravidla, no, uživatelské informace a ten server to mohl downgradeovat. downgradovat. Jo. A vy jste se o tom jako fakticky nedozvěděli, což jako není dobře, uh, tak to je jako zpřísněný. Další vylepšení se týkají SSL, což je jako šifrování na té transportní vrstvě, kdy vy můžete jako říct jako dobře, tak v tom connection stringu můžete říct jako SSL cert mode, prostě require, prostě musí to být jako šifrovaný. Respektive tohle se týká tohle se týká výměny certifikátů. Ten klient říká, jo, server si ode mě může vyžádat prostě certifikát SSL. Tohle říká, pokud si ten server ten můj certifikát nevyžádá, tak já prostě jako selžek autentizace. No. Zase je to nějaká ochrana proti downgrade útoku nebo miskonfiguraci na straně toho serveru, kdy vy si myslíte, že se autentizujete certifikátem, ale reálně se neautentizujete certifikátem. A je možný taky říct, jako doteďka to bylo tak, že se používal ten certifikační soubor, prostě ten repozitář pro certifikáty z Postgresu. Dneska je možný říct jako SSL cert systém a použije se ten certifikát z operačního systému, ale v tu chvíli teda se to přepíná, že musíte jako plně verifikovat ten certifikát, včetně té cesty, no, jak je ten certifikát jako vydaný, aby to bylo bezpečný. No, to byla autentizace a Druhá věc je možnost load balancingu v LipiQ, zabudovaný. Vy můžete mít jeden server, vlastně ten primární server, a pak můžete mít několik dalších replik, třeba read-only a podobně. A LipiQ dlouhou dobu umožňovala, že tam zadáte prostě víc hostů. Prostě řeknete jako, připoj se host prostě, jedna, dva, a tady jsou porty k těm jednotlivým hostům, nebo prostě to mohlo být jako zakódovaný v tom, v tom, uh, connection stringu, což je jenom jiná varianta, jak jako zadávat ty informace. No ale doteďka to fungovalo, že se připojujete k jednomu po druhém, prostě od začátku, že? což znamenalo, že prostě ty servery na začátku byly většinou vytížený a ty servery na konci ne, že? což jako, když máte jako 8 replik, ty na začátku jsou vytížený a ty na konci se flákají, tak to jako není to, co jste jako od toho čekali. Tak dneska je možný prostě říct jako load balance random a ono se to jako znáhodní tam přístup. Jen bych tady dodal, že je možný tam ten výběr toho serveru ještě jako omezit tím, že zadáte nějaký jako target session attributes, což znamená, že ten server, ke kterému se připojíte, musí být nějakého typu. Musí to být třeba primary, nebo to musí být standby, nebo read-only, nebo něco takového. A tím vlastně můžete jako třeba mít ten primár jenom pro zápisy, a zbytek se může připojovat jenom jako třeba k read only replika. Jo? Čili e, pokud máte přetížený jeden server a chcete to offloadovat na repliku, tak tohle to může být zajímavý. Vrátím se trošku k té autentizaci. Existuje možnost uh, delegace těch informací, uh, když se připojujete přes Kerberos. Um, co se, co se tím myslí? Že? V podgresu máte třeba něco, čemu se říká cizí tabulky. Jo? Vytvoříte tabulku, která ale fakticky jenom odkazuje na jiný server. Jo? A uh, můžete mít prostě jeden server a tam budete mít jenom nalinkovaný tabulky z jiných serverů a podobné věci. Což ale samozřejmě otevírá konexy na ty jiné servery. Že? Tak vy máte dneska možnost, když se připojíte k serveru přes Kerberos, tak mu říct, jo, a tady jsou jako moje credentials a ty je můžeš jako použít při otevírání těch spojení na ty další servery. Jo, čili vlastně se zpropagují ty vaše, vaše uh, informace jako dál přes to GSS, GSS API. Um, platí to i pro nějaký další jako DB -Link a takovýhle extenze, který předcházely, ten postgres for data wrapper a podobně. A může se to povolit buď na klientovi, přes tím, že zase do toho stringu přidáte nějaký jako parametr, anebo uh, uh, na serveru, kdy prostě uh, umožníte delegaci. Um, tak a teď se dostáváme k takovým jako praktičnějším věcem, které se netýkají autentizace. Tak zaprvé je jako nějaká podrobnější instrumentace vakuumu. Prosím kdo tady více je to vakuum? Tak. Vakuum je nějaký proces, který provádí klína těch databázových souborů. prostě vy, když jako uděláte delete, tak on tam, ten řádek tam zůstane fyzicky, a vy ho potom musíte někdy později jako odstranit z toho datového souboru, aby, aby, <kým> aby uh, se dal použít ten prostor. A to se děje buď tím, že jako uh, uh, explicitně pustíte příkaz vacuum, anebo je tam nějaký démon, prostě auto vacuum, který to dělá automaticky podle toho, kolik se vám tam nahromadilo uh, těch, těch řádek. No a uh, to je často um, zdroj výkonnostních problémů a tudíž jako je dobrý vědět, co se jako konkrétně stalo a je nějakým jako způsobem vylepšená ta instrumentace, že tam dostanete jako další informace. Takže když pustíte vakuum a řeknete jako verbose, uh, tak uh, dostanete detaily. Druhá věc je, že uh, když máte autovakuum, um, a nebo volitelně i pro manuálně pouštění vakuum, tak máte možnost um, vlastně omezit kolik práce to dělá za, uh, za, uh, jednotli, za jednotky času. Vlastně nechcete jako aby to uh, zabralo 100 zdrojů na, toho, na tom stroji, a to je řízený něčím, co mu kost říká kosproměnění, um, a to do teďka se jako aktualizovalo. Když jste jako změnili v konfiguračním souboru, tak se to aktualizovalo jenom mezi tabulkama. Jo, prostě jako ve chvíli, kdy ten třeba autovacuum dokončil zpracování jedné velké tabulky, a to mohlo trvat třeba ani den, jo. tak do té chvíle se jako neaktualizoval uh, třeba ten vyšší, uh, vyšší limit. Teď se to prostě děje průběžně, jak se zpracovává, zpracovává uh, velká tabulka. Což jako samozřejmě je, je fajn, když jste jako administrátor. No, další je page level freezing, kdy freezing je součást toho cleanupu a čím dřív se ty, ty, ty stránky vyčistí a provede se ten freezing, tak tím líp. Já nechci tady dostávat se do úplně detailů, ale tak. No a další věc je, že je tam přidaná proměna, která se říká Buffer Usage Limit, která určuje, jaký procento nebo kolik, kolik z databázový keše se může použít pro vacuum. Jako pro paměť jako takovou, kterou se alokuje ten proces, tak už teď tam bylo, byla proměna, která se jmenuje Maintenance Workman. Ale pořád se mohlo dít to, že když máte terabajtovou tabulku a provedete na tom vakuum, tak to může z té databázový cache sdílený prostě vyházet všechno. No, prostě, což není, není, moc jako dobrý. A buffer usage limit je přesně způsob, jak tohle tomu zamezit. Tam vytvoří nějaký malý uh, buffer, a bude se používat jenom třeba 32 MB. Jo? A budou se ty stránky z disku načítat jenom tady do toho malého buffru. Existují samozřejmě možnosti, jak to jako nastavit přímo v konfiguračním souboru, což má teda vliv i potom na Analyze. A můžete to specifikovat i pro utilitu, která se jmenuje Vacuum DB, která nedělá nic jiného, než se připojí ke všem databázím. prostě pustí jako vakuum manuálně tam. Tak. Nicméně, já, to jako se netýká přímo tady toho slajdu, ale já zopakuju svoje doporučení, aby spíš než manuální vakuum, um, nějaký pouštění a tak dále, tak abyste se soustředili na uh, spíš tuning toho auto démona. Jo, protože je daleko lepší, když to ta databáze dělá automaticky na základě toho, uh, kolik řádek se smazali a tak dále. Jo. Hlavně ho prosím vás nevypínejte, to je jako nejhorší. Ehm, tak, ehm, další věc, která se týká toho DBA, tak jsou nějaké statistiky. Ehm, doteďka vlastně s ve statistikách Postgresu tam jsou různé katalogy, které začínají PGM, podtržítko, stat a něco. Tak tam jsou informace, ehm, nebo byly informace o tom, kolikrát ta tabulka byla skenovaná sekvenčně, kolikrát byla skenovaná, přes indexy a, a tak dále. Je tam hromada informací. Pokud vás zajímá nějaký monitoring té databáze, tak doporučuji se aspoň jako zběžně podívat tady na ty katalogy, abyste věděli, co tam jako je. Nicméně to jsou jenom kumulativní čísla. Jo? A vy nevíte, jestli ty jako poslední index scan byl jako dneska, nebo jako měsíc zpátky, nebo jestli už jako se ta tabulka um, neskenuje přes indexy, nebo jako co se děje. A v 16 tam prostě přidává po čas toho posledního sekvenčního nebo index scanu. Tak to je jedno vylepšení, velice užitečný. Druhý velice užitečný rozšíření je, že je tam nový katalog systémový, který se jmenuje pgstat.io a tam jsou daleko detailnější statistiky pro IO. Jo? Jak už název napovídá. Že? A jsou tam informace o tom, Není to teda per proces, ale e, není to ani jako jeden, jeden řádek. Je to rozdělený podle nějakého kontextu, je to rozdělený podle typu procesu, jestli to je jako background worker nebo e, proces, který e, zpracovává uživatelské dotazy a dál. No a e, pro každý ten typ procesu. A typ objektu, jestli to je to jako klasická tabulka nebo temporary tabulka a podobně, tak jsou tam informace o tom, kolik čtení, kolik zápisů, um, i, kolik času se strávilo na tom, že se prodlužoval ten datový soubor a tak dále. A je to fakticky jako něco, co je jako rozšíření už dřív existujícího katalogu, který se jmenuje PGStat, ale to mělo tu nevýhodu, že to byl jako jenom jeden řádek pro celý ten databázový klastr a tudíž vlastně e, nebylo jasný, kolik toho I.O. pochází z uživatelských procesů, kolik pochází z Checkpointů a podobné věci. Tak, to jsou statistiky a to bylo takové jako poslední e, vylepšení, které jsem vybral pro tý, do té DBA akce, DBA sekce. A teď se podíváme trošku na nějaký SQL. Jo, nebo co je spíš jako míněný pro vývojáře. Tak první věc jako taková jako drobnost je, že je tam nová agregační funkce, která se jmenuje AnyValue. A ta dělá úplně jako jednoduchou věc, která říká jako vyber libovolnou hodnotu z té skupiny. Jo? Prostě, jsou uživa... Za prvý je to funkce, která je definovaná ve standardu, takže my jako pokud chceme, být SQL standard compliant, tak jako jim musíme mít. A za druhý, teda ta databáze pak může, když ví, že může použít libovolnou hodnotu, tak může dělat různé optimalizace. No, moc se to třeba neliší od takových těch agregačních funkcí, jako je first value, last value, a to už jsme měli, akorát jako může dělat nějaký optimalizace, protože vás nezajímá, jestli to je první nebo poslední. Nemusíte nějak jako třídit a podobně. Um, to se teďko, jako myslím si, nepoužívá, no, nějaký takovýhle optimalizace, ale je pravděpodobný, že pokud tu funkci bude někdo používat jako častěji, tak se taková optimalizace udělá v budoucnu. No. Je to možnost. A může to být třeba jako zajímavý, zajímavý uh, námět na nějaký první patch někoho. Jo. Je to relativně jednoduchá věc, si myslím. Um, Potom je možný uh, specifikovat nějaké výchozí hodnoty v kopy. Pokud děláte nějaký balkloudy, tak uh, velkých souborů a některé ty hodnoty tam jako nemusí být, tak můžete při zadávání toho kopy příkazu specifikovat prostě um, ty defaulty. Taková drobnost uh, zase je nastavení storage. Co ti myslím? Postgres, když máte tabulku, tak ne všechny parametry, ne všechny hodnoty musí být uložený přímo v té tabulce. Přímo. Dokonce ani nemůžou, jo? protože Postgres má 8-kilobajtovou stránku a když máte hodnoty, které jsou další než 8 kilobajtů, tak se musí ukládat do tzv. toast tabulky. A vy tam můžete specifikovat, jestli to má být uložený přímo v té řádce nebo externě v té toast tabulce. A současně můžete specifikovat, jestli ta, ta hodnota má být komprimovaná nebo nekomprimovaná. Jo? A doteďka to bylo nutné dělat tím, že vy jste prostě udělali create table a pak jste řekli alter table, alter column, storage a, a tak dále. Takový vylepšení je, že dneska to můžete specifikovat jako v, v při tom create table. E, je to taková drobnost, já si myslím, že že pokud používáte Postgres jako standardně, tak tohle to byste jako neměli potřebovat. Jo? E, jako specifikovat, specifikovat, e, kde konkrétně ty hodnoty mají být uloženy. E, taková zajímavost nebo vylepšení pro čtení je, že je možné zadávat integery v nějakých jiných bázích. Nejenom decimálně, ale můžete prostě zadávat i jako literály v v různých bázích. A všechno to bude jako přeložený na integer a bude to fungovat jako v pohodě. Jo? To je jedna věc, takže tady máte jako hexa, Octal a binary, takže pokud chcete zadávat jako tímhle tím způsobem, je to jednodušší. Já tohle to používám, nebo mně se to hodí ve chvíli, kdy dělám nějaký debugging. Jo? A vím prostě, že hodnota tady jsem vyčet někde v, v debugru, Takovou hodnotu, tak nemusím to jako složitě překládat a můžu to použít jako v dotazu e, přímo. E, takový trošku užitečnější možná ještě je, že můžete zadávat zarávat a tím oddělit prostě jako, e, třeba tisíce nebo prostě, e, řády v, v literálech a se to prostě bude ignorovat. Jo, je to jako možnost jako formátování, protože když zadáváte jako číslo a to má jako 10 nul, tak pak už vám jako se vám ty nuly že pletou a už jako nevíte, jestli to bylo jako o nulu víc nebo méně. ano? Hmm. No. Když tak já to zopakuju, tu otázku. Hm. Hm. Selže vám insert. Jo? Takže prostě vám jako bude error prostě. Jo? Otázka byla, co se stane, když, když vyspecifikuju tu storage tak, aby to vždycky bylo uložené v té tabulce, přímo, aby se nepoužívala ta toast tabulka a pak tam vložím příliš dlouhou hodnotu. Jo? Prostě mám 8-kilobajtovou stránku, vložím tam 10 kilobajtů, co se stane? Selže to. Jo? Bude prostě error. A myslím si, že Postgres, jako, tohle je by default definovaný na úrovni datového typu. Vy, když vytvoříte datový typ, v tomhle případě text nebo prostě nějaký vlastní typ v extenzi, tak to bude, bude mít nadefinovaný, jakou tu storage jako to používá standardně. Vy to můžete overridovat, ale myslím si, že většinou ten, kdo psal tu extenzi, ten datový typ nebo tak dál, tak jako měl jako dostatek informací a to, aby jako věděl, co se má používat. Tak, tohle to jsme mluvili o tom. Další věc se týká JSONu, nebo JSON B, nebo těch různých variant v Postgresu, což byla z jedna z důležitých vlastností, které jako spopularizovali Postgres jako kdysi dávno. Že? Prostě bylo možné tam vkládat JSON hodnoty a pracovat s nimi na vylepšení a rozšíření té podpory JSON v Postgresu se pořád jako pracuje, pořád tam jako jsou věci, které jde dělat. Prostě v té poslední verzi v 15. tam byla přidaná možnost zadávat podmínky přes JSON path a takovéhle věci. Prostě specifikace cest v nějakých JSON dokumentech. Dneska v 16. se tam přidává věci ze SQL standardu, což jsou nějaký JSON konstruktory, který říkají, jak dát v tabulce vytvářet JSONy. Vlastně Vy můžete jako vytvářet JSON objekty daného typu, s nějaký array nebo agregovaný pole atd. a tak dál. A Další věc jsou nějaké predikáty, který má naopak jako na JSON hodnotách děláte podmínky. predikát není nic jiného než podmínka. Jo, říkáte prostě, je sloupec JSON objekt je sloupec JSON pole a takovýhle věci. Jo? Takže pokud používáte Postgres pro uložení JSON dokumentů, tak tohle to se vám může hodit. Tak. No, e, to je všechno, co se týká SQL. Samozřejmě zase zopakuju to, co jsem říkal předtím. Těch, JSON dokument, těch, SQL vylepšení je tam daleko víc, ale musíte se podívat do těch release noteů, Jo? Uh, já bych chtěl se podívat teď podrobněji na backup a replikaci. A první věc je, že pokud děláte zálohy, takzvané logické zálohy, to znamená skutečně jako vy extrahujete data z té databáze a uložíte je do nějakého SQL skriptu nebo prostě do, do nějakých jako textových souborů, tak uh, máte možnost, což se hodí pro nějaký menší databáze nebo databáze, kde to jako chcete uh, uh, nějakým způsobem transformovat, tak uh, máte možnost uh, specifikovat uh, kompresy a specifikovat jednak tu úroveň, jak moc se má komprimovat a současně jsou tam přidaný nový kompresní algoritmy uh, LZ4 a ZSTD. Doteďka tam byl jenom jako ten standardní GZIP formát a bylo možné specifikovat kompresní level toho. Dneska je tam přidaná ta možnost prostě specifikovat jak ten algoritmus, tak tu kompresi. No. Další věc, která se týká replikace, tak je, pokud znáte logickou replikaci, která fakticky jako dekóduje ty změny z transakčního logu a provádí je vlastně jako sequel na tom druhém, na té replice, tak to má jako nevýhodu, že v oboje je uh, single process. no, Prostě tady, tady je jeden proces na straně tý, toho primárního stroje, který uh, se jmenuje Volsender a ten čte ten transakční log z disku a dekoduje ho do nějaké logické podoby, prostě, um, z binárního on-disk formátu do vlastně SQL příkazů, dejme tomu, převál, posílá to přes síť a tady je zase vlastně jeden proces, který to bere a vlastně provádí ty SQL příkazy na, na tom cílovém stroji a to je taky jako single proces. Což má jako tu nevýhodu, že když vám to tady zapisuje, ty data vám generuje třeba 32 procesů, 32 uživatelů, tak tady je to pořád jako jenom jeden uživatel. Což má jako dopady na to, kolik těch změn se může provést, že jo? protože tady není nějaká jako paralelizace I.O. a podobné věci, takže může se stát, že tady prostě uh, uh, ten subscriber jako nestíhá replikovat, nestíhá aplikovat ty změny, které byly vygenerované velkým počtem uživatelů. No a uh, dneska je možný uh, Tady udělat jako paralelní apply, to znamená, tady se jako místo jednoho procesu prostě nastartuje několik jako dalších workrů a ty um, způsob, vlastně paralelně aplikují ty změny. E, není to úplně jako jednoduchý, e, nemusí, to použít ve vše, nebo nemusí to pomoct ve všech případech, e, protože pořád se tam musí zajistit, že tam je stejný commit order a tak dále, aby to mělo přesně stejný výsledek ale je to použitelný zejména, pokud máte tady třeba jako velký transakce, jo, který můžete začít vlastně asynchronně aplikovat na tom subscriberu. To je jedna věc. Druhá věc je, um, jsou nějaké vylepšení bezpečnosti, kdy můžete specifikovat, kdo může vytvářet subskripce. už to nemusí být jako jenom superuser, ale může se vytvářet, můžete tomu, tomu uživateli nagrantovat takovouhle roli, a potom můžete taky specifikovat, pod jakým uživatelem se mají aplikovat ty změny na té tabulky. Doteďka to bylo, takže prostě kdokoliv vlastnil tu tabulku, tak ten apply worker tady prostě uh, se tvářil, jako by to byl owner té tabulky, tudíž vlastně se ignorovali nějaké jako další práva a podobně. A dneska můžete říct, jako, uh, že, že ten apply to má provádět jako. Pod tím svým uživatelem. Ehm, jako owner té ne? Owner té tabulky. No a taková důležitá změna, která umožní hromadu jako vylepšení v budoucnu, tak je logická replikace ze standby. Ehm, vy, když dneska máte, doteďka, když, když jste měli vlastně logickou primary a logickou standby, tak. Pardon, fyzickou primer a fyzickou standby, to znamená standardní streaming replikace, která prostě jenom kopíruje transakční logy, tak když jste chtěli logickou repliku, tak jste ji museli vždycky dělat z toho primary. Jo? Prostě z toho důvodu, že to vyžaduje nějaký zápisy, musíte vytvořit tu subskripci, musíte tu subskripci aktualizovat podle toho, jak daleko se dodekodovalo a podobně. A to prostě nám ty fyzický standby nejde, protože to je jenom read-only. No ale to mělo tu nevýhodu, že zaprvé tady jako potom běží hromada procesů, který generují další zátěž a když máte těch logických standby jako víc, tak je to jako nežádoucí. A současně samozřejmě ve chvíli, kdy jako vám ta primary umře, tak co budete dělat, že jo? Protože ta standby o tom jako neví, že jo? Tak prostě ty subscribery musíte vlastně fakticky vytvořit znova. No, a ve chvíli, kdy máte jako netriviálně velkou databázi, tak je to jako to je nepříjemný. Protože no, v tu chvíli vlastně ztratíte veškerou logickou replikaci. No a 16. umožňuje, že tu logickou standby můžete vytvořit na té na uh, fyzický standby. Ten slot se sice samozřejmě pořád vytváří na té primary, ale potom je tam možnost uh, nějaká interní komunikace, jak se jako posouvá. A vlastně můžete, můžete těch fyzických standby dokonce mít víc, a e, tímhle tím způsobem jako rozkládat, rozkládat e, zátěž. A současně je samozřejmě možný nějakým způsobem, e, nebo pracuje se ještě na takové jednodušší verzi nebo alternativě, e, kdy e, jsou jenom takzvané failover sloty, kdy vlastně tady se nemusí dělat to, to logické dekodování, aby se posouval ten slot, e, a e, to ale bude až pro 17. Tak, co se týká výkonu, tak je tam hromada malých vylepšení, jo? Prostě, které tady ani jako nejsou, nevím, jak bych jako je tady popisoval, protože se týkají jako low-level věcí a prostě to poběží rychle. Jsou tam nějaké vylepšení, které spolehají na uh, SIMT instrukce, to single instruction multiple data, nějaké jako paralizace na úrovni CPU, a to jak pro Intel, tak pro ARM. Um, jsou tam vylepšené takové ty low-level věci, jako třeba prodlužování tabulky. No? Prostě uh, ve chvíli, kdy hromada procesů inzertuje data do tabulky, tak toho může vylepšit. To bude prostě rychlejší. Co se týká paralizace, která byla přidaná někdy v Postgresu 9.6 nebo něco takového, tak uh, jsou tam vylepšený, nebo je umožněná paralelizace nějakých dalších agregačních funkcí, které teďka byly vynucovali vlastně sériový provádění toho, do, toho plánu a eh, pokud tyhle ty dvě funkce agregačně používáte, tak teď ty dotazy poběží paralelně, nebo mohou běžet paralelně, eh, podle toho, co si myslí optimizer a současně eh, je vylepšený full join, aby mohl být paralizovaný přes, eh, v případě, že se vybere hash join, tak taky zase může být jako paralizovaný. Doteďka to fungovalo jenom pro left join. Uh, Tohle to je jako poměrně komplikovaná záležitost, um, jak to udělat. Uh, další věci se týkají distinktu. Uh, jsou tam možnosti, ve chvíli, kdy máte dotaz, který dělá distinkt, tak je možný uh, uh, lépe využívat už jako předcházejícího třídění a v některých případech dokonce se ani ten distinkt jako nemusí vlastně provádět jako agregační funkce, pokud ta databáze dokáže vyredukovat, že vlastně to není potřeba. Jo? Jsou tam jako další takové chytristiky, jak jako poznat, že tyhle ty věci nejsou potřeba. například ve chvíli, kdy máte jako group by s několika výrazama, ale ta databáze dokáže, dokáže dokázat, že, že, jsou všechny si stejný, protože tam máte nějaké další podmínky, které říkají, prostě, že ty, ty výrazy vlastně se rovnají, tak to nemusí jako provádět. No a poslední věc, kterou tady mám, tak jsou window funkce, ne, že bychom tam přidali, přidali jako nový nebo něco takového, ale jsou tam zase jako další optimalizace, které umožňují vlastně nedělat nějaké věci. Jo, ta databáze prostě může si dokázat, že některou složitou věc nemusí dělat. Je to naprosto automatický, je to vlastně to, že, nějak, to, že část práce úplně přeskočíte, je vlastně to nejlepší optimalizace, kterou můžete udělat. Že? Tak. A je tam hromada dalších, já tady ještě jednou uvedu ten odkaz na, ten, na ty release noty. Je tam hromada různých fixů, hromada uh, výkonnostní vylepšení a tak dál. Konečně se nám dostalo vylepšení uh, heap only tuple pro Brindexy, indexy, na kterých tady se po, uh, podílel jako jeden z českých vývojářů dalších a tak dál. A jako poslední věc bych tady rád zmínil, že, uh, v, že v Praze bude v půlce prosince PGCon v EU, což je největší evropská konference a ta hlavní konference pro Postgres. Pravidelně se jako střídají ty lokace po celé Evropě. V Praze dokonce už je teď po druhý. původně tady byla v roce 2012. A pokud vás zajímá jako databázový vývoj a, setkání s vývojářema, tak tohle to jako hluboce doporučuju. Není to teda zadarmo, je to já nevím, kolik vlastně stojí, 400 euro standardní. Hm. Pokud je tady nějaký, nějaký student, tak já jsem ochoten mu to vstupný zaplatit. Studenti to platí asi za 200 euro, nemám problém podpořit komunitu tímhle tím způsobem, stačí mi prostě napsat nebo něco a jako vřele doporučuju, je to jako velice dobrá konference. Je tam zhruba 50 přednášek, workshopů. Teď se, nevím, jestli už byl oznámený program, v řádech dnů bude oznámený vlastně ten výběr přednášek a tak dál. Tak. A to je vlastně všechno ode mě. Má někdo nějaký další dotazy? Nemá. Dobře, pokud, já tady ještě se budu vyskytovat, samozřejmě pokud by někdo měl nějaký dotaz jako později, tak rád zodpovím. Nebo můžeme se pobavit o tom, jak se jako zapojit do vývoje Postgresu, jaký možnosti jsou a tak dále.